Přecít krku a k tomu ranní porno. Hasiči ne, Santovi vlhké Vánoce ne, kamarád odvedle ne, pusti to až ti bude 30 ne, pusti to až ti bude 30. To je. Ahoj, ahoj, ahoj. Asi si už nepamatuješ, že jsi tohle video nahrál, co? Já jsem ty v 17 letech a ty jsi já ve 30. Jsem byl docela kočičák, ne? Každopádně napadlo mě natočit tohle video, když můj život teďka teprve začíná a tvůj víceméně končí. Tak co, ty vole, jak se ti daří? Jaký to je být slavnej? Slavnej? A co tě teda nakonec živí? Jsi spisovatel nebo kytarista? Bankovní úředník. Tak teď, abychom si mohli povídat dál, tak jestli jsi spisovatel, tak to nech běžet. A jestli jsi kytarista, tak to jenom přetoč na tu část, kde držím kytaru. Jenom variantu nemáš. Aha, takže jsi slavný spisovatel. Dobře, no tak to je zajímavý. Takže jsi slavný kytarista? No to je super. A jaký to třeba je všechny ty ženský, který teď můžeš píchat? Kolik ti je? 17? Jo, tak to máš ještě tak 3 roky, než ti to dojde. No, já jsem právě vždycky doufal, že se proslavíš hudbou, tak co kdybychom si spolu zadžimovali? Tak jestli chceš. Raz, dva, tři, čtyři. No a ty ženský, ty vole, kolik jsi všich třeba takhle opíchal? Děláš jen to do prdele? Děláš, co? Jo, do prdele. No, podívej, já fakt nevím, jak ti to říct, abych nezranil tvé city. Ale jsi teplej. Všechny ty kočičky, co se po tobě plazí, jsem vzrušený, jenom na to myslím. Ne, nejseš. Seš teplej. Kurva, já se tak strašně těším, až budu slavnej a budu mít každou noc jinou kočku. Seš teplej, chápeš to? Teplouš, buzna, ptákolis. Čím dřív si to připustíš a přestaneš se chovat jako úplný mačo, tím dřív budeš v pohodě. Ale ne, tak abych řekl pravdu, já vím, že nejseš nějaký bezduchý nabíječ roštěnek, že jo? Nepovídej. Zbal jsi třeba terku? Koho? Jestli jo. Tak chápu, že jsi zdal ty hromady ženských, protože kvůli téhle bohyni bych obětoval snad všechno, je třeba slávu, jako. Každopádně, pokud to tak dopadlo, tak musí být fakt hodně těžký odhánět ty hromady kund, co po tebe lezou, ne? Kdyby neexistovaly dark roomy, tak po mně neštěkne ani prostitutka s leprou. No dobře, tak dost povídání o sexu. Díky bohu. No, a co třeba cestování? Tak byl jsi třeba v Brazílii nebo v Číně? Jako vůbec, že jo, jako lidstvo v tvý době už vlastně dávno osidluje cizí planety, ne? Tak povídej, kde jsi byl nejdál? V Rakousku na služebce. To byl vždycky můj sen, vyletět s takovou raketou do vesmíru, aspoň jednou. Ty vole, když se ti dělá blbý na kolotoči, jak bys asi letěl do vesmíru? Ten pohled z okýnka na celou planetu. Teď bys už na startu vytlačil mozek ušima. A měl jsi už sex ve vesmíru? Jste už potkali mimozemštěny, tak co, třeba sex s jinou rasou? No, nevím, jestli se to počítá. Jako mohlo by. Ale v Rakousku mě v darkroomu opíchali 3 černoši. Ještě teď z toho mám střevo jako povodu družba. Ne, dělám si srandu, jasný, zase tak blbej nejsem. Nepovídej. A vůbec, jak seš na tom s extrémkama? Třeba lezení po skalách, do štol, nebo rychlostní rekordy. Kdy jsi byl nejblíž smrti? Když jsem se pokoušel spáchat sebevraždu, jenže jsem se netrefil a místo hlavy
Jsem si prostřelil rameno. Wow, ty jsi určitě řekl něco strašně hustýho, co by ti úplně každý záviděl. Já se tak strašně těším, až to zažiju. Jo, to bylo výborný. Hlavně pak v nemocnici, jak jsem vysvětloval, že jsem čistil zbraně, zapomněl jsem, že je nabitá. My odebrali zbroják kvůli neschopnosti. Jo, a ještě mi řekli, jaký mám štěstí, že jsem se taky mohl zabít. Tak jo, jsem moc rád, že jsme si pokeceli. Řekl bych ti, že se těším na tu dobu, až budu na tvém místě, ale kecel bych. Já se spíš těším na tu dobu mezi tím, jak si to všechno tak užiju krásně. No jo, ale ty si ještě myslíš, že nejseš tak úplně za Zenitem, že jo? No já to chápu, musí být těžký se s tím vypořádat, když už je ti tolik. Ale mám pro tebe nápad. Když jsi viděl teďka tohle video, tak natoč ještě jedno, který si pustíš třeba ještě bude 50. Hned se budeš cítit teď. Tak se měj a za 13 let na tvém místě. Nazdar. Asi si už nepamatuješ, že jsi tohle video natáčel, ale já jsem ty, když ti bylo 30, takže ty seš já v 50. Mám na tebe takovou prosbu. Už v tvojí době lidstvo vynalezlo cestování časem? Tak jestli jo, tak prosím tě, vrať se do doby, kdy ti bylo 17 a zastřel se. Raz, dva, tři, čtyři. Mně je 17 a nebo třeba si na to vzpomeneš. Mě napadlo, jakoby, že bych mohl... Ne, ještě. Asi si už nepamatuješ, že si tohle video nahrál, co? Já jsem ty v 17 a ty jsi já ve 30. No, něco v tom, prostě. A ty jsi já ve 30, to bylo správně teda. Jakoby, mně je 17 a ty jsi já ve 30 a jakoby napadlo mě, že bych... Ne, to je pičově. Já jsem já v 17, to je píčevina. Já jsem já v 17. Já jsem ty v 17. Ty jsi já ve 30. Tak já řekni, jsem ty v 17. Ale mě, řekni, mě je teďka 17 a tobě už je 30. Jak chceš to řekni? Jo, jasně. Jo. Mě je teďka 17, tobě už je 30. Ale mě je teďka 17 a tobě je teďka 30. A mě, co je ta další věta? No to kou... Já jsem ty ve 30, ne, v 17. Já jsem ty v 17 letech a ty jsi já ve 30. A ne, ještě jsem. Ale já jsem ty v 17 letech a ty jsi já ve 30. A napadlo mě na... Ne, to musí být, jsem krát. Já jsem ty v 17 letech a ty jsi já ve 30. Super na... Super nápad natočit takový video, co? Ale já jsem ty, když ti bylo 30. Takže ty seš já, když mi bude 50, to je zase píčovina, viď? Ježiš, ne, to je 50. Ach jo, ty.